Chtěli byste se zlepšit v angličtině a konečně se naučit pořádně mluvit? Angličtina je mojí velkou vášní, já jsem rok žil v Austrálii, pak jsem i 2 roky učil v jazykovce a chtěl jsem se teď k učení angličtiny vrátit, ale úplně novou originální formou, která mě napadla, a zvu vás do takovéhle formy spolupráce. A to je angličtina přes hlasovky, přes hlasové zprávy. Má to úplně úžasnou výhodu časové flexibility, kdy my si během dne nahrajeme několik krátkých hlasových zpráv a já vám poskytnu zpětnou vazbu na to, co v nich můžete zlepšit, co ve svém anglickém projevu, ve své gramatice, ve svém slovosledu, ve své slovní zásobě můžete vylepšit. A je to úžasný v tom, že kdykoliv během dne si můžete udělat 5 až 10 minut, není to vázaný na žádný domluvený čas hovoru, nic takového, a každý den se takhle o něco zlepšit. A pokud se budete takhle zlepšovat dlouhodobě, den za dnem, vytrvale, tak vaše angličtina se doopravdy bude zlepšovat, vaše schopnosti se budou rozrůstat, a to velmi flexibilně, časově, jednoduše. A i pokud se bojíte třeba mluvit, tak velmi dobře můžeme prolomit společně tady ten blok právě skrze nahrávání si hlasových zpráv, kde odpadá taková trošku stresová bariéra toho, že něco musím vypotit hned teď tady na místě. Takže tady tu formu teď nabízím a všechny informace o ní najdete na tomhle odkazu. Mějte se krásně, ahoj.